Takže ahoj, já vás vítám u nové epizody mého podcastu This is Simon Trying. Já doufám, že se máte co nejlépe. Dneska já to nahrávám v pátek. Je 10. února. No a vlastně to je týden potom, co jsme prvé přijeli z Petříkova. Tam jezdíme každý rok. A vždycky je to takový nutný odpočinek po začátku roku, kdy je to takové náročnější vždycky. Však to všichni známe. Návrat po vánočních prázdninách a tak dále. No, já jsem se tam tedy hodně těšil. Teďka už je to bohužel za mnou. No, ale alespoň vám tady můžu povykládat o zážitcích a vlastně o věcech, co jsem tam prožil. Takže bychom se na to rovnou mohli vrhnout. No a začneme prvním dnem. První den, to jako by já to beru jako den příjezdu, to byla vlastně neděle. Ona ta cesta celkově byla taková příjemná. Byla strašná sranda a sledovat, jak právě odjíždíme z města a do těch hor a přibývá toho sněhu, že tehdy fakt jakože v městě bylo jaro. Když to, když jsme se právě jezdili čím dál blíž prostě těm jeseníkům, tak se najednou začal objevovat takový poprašek. Až potom se vlastně udělala docela velká vrstva sněhu, takže to bylo takové pěkné to sledovat. No a teda my hned, jak jsme přijeli, tak už byla jako tma. Tak potom, co jsme se vybalili, jsme se rozhodli ještě vlastně se Zuzkou, kterou můžete znát z Instagramu, tam označuju, takže se tam klidně můžete podívat. Tady tam i vlogy z těch různých dnů. Takže jsme se Zuzkou a ještě pár dalšími lidmi rozhodli, že se vypravíme na procházku jen tak po okolí, protože se nám prostě nechtělo být v ubytování. No a tak jsme teda šli projít. A my jsme se potom ještě, vlastně ostatní už se vrátili, my jsme ještě jako toho neměli dost, a tak jsme šli výš. No a my jsme šli na takový kopec vlastně, ono tam byl tehdy právě takový zmrzlý sníh strašně, že to byla úplně taková krusta ledu, která, kdyby byl trochu lehčí, tak normálně udrží. No a takové krusty ledu na kopci zasněženém, to je vlastně, ta krusta je celý ten kopec, úplně nejsou bezpečné. Už vlastně, ještě předtím jsem přijel, tak jsem právě zkoušel jít do toho hlubokého sněhu a trochu jako nepříjemně jsem se kopl do holeně, tím jak se mi tam zabořila ta noha a já jsem zrovna běžel z kopce, takže jsem tam trochu jakože pouchl. Takže už jsem s tím ledem měl neblahou zkušenost. No a já jsem teda jako se Zuzankou jsme šli nahoru a potom jsem teda řekl, že už jakože OK, jdeme dolů. A co se nestalo? My jsme našli takovou jakože oblast, kde ten led strašně klouzlo. My jsme reálně sjeli část toho kopce po čtyřech. Prostě to tak klouzlo, že jsme klečeli na kolenu a na rukou, na dlaních a prostě jsme jeli. Jak už jakože si to představíte, tak už toto samotné úplně nevypadá bezpečně. Nebylo. My jsme jakože v tom momentě si to prostě člověk neuvědomí. Já jsem jako měl takový špatný pocit a řekl, a jakože jsem si říkal, OK, nic se nemůže přece stát, ne. No, řekli jsme si, že to je strašná zábava a že to musíme zkusit ještě jednou. No a tady přichází ten kámen úrazu. Já jsem tam jel dolů, byla tma. A jak jsem jel po těch čtyřech, tak jsem palcem vrazil do něčeho. My jsme tam potom, ono vlastně to byla část jezovky, nebojte, neničili jsme sjezdovku. Ono, oni ještě tu sezonu nespustili provoz, reálně tam to ani nerolbovali nic, oni to potom rolbovali až třeba za několik dnů. Že na to jsme tam taky byli na to spruštění, takže nebojte, nikomu jsme neničili svah. No, ale jakmile se tam potom lyžovali, tak jsme si všimli, že do čeho jsem to asi jakože tím palcem bouchlo a byl to pravděpodobně zmrzlý malý strom a jeho vršek nebo nějaká větev, protože ona byly fakt obalené krustou ledu. My jsme si mysleli, že jako to jsou šutry, ale to byly reálně stromy. No, takže zpátky. Takže jsem narazil palcem do toho a asi jsem se ho narazil, jakože bolel mě, ale
Nikam jsem s ní jako nešel, protože to bylo zase tak hrozné. A teďka zpětně jako si nemyslím, že by to bylo jako na nějakou návštěvu lékaře, protože asi akorát bouchlo prostě do palce. Všechno. No, takže to bylo akorát trochu krušné, že potom úplně nebyl nejfunkčnější a třeba jsem si nedokázal nosit rukavice, tak to bylo takové zábavné, když mi potom ostatní museli pomáhat s nasazováním jedné rukavice, no. Ale tak, to už předbíháme k dalšímu dnu. A tím byl druhý den, což bylo pondělí, a to lyžování. My jsme se teda rozhodli, že když nám nejdou vlastně ta střediska tam, kde jezdíme normálně, půjdeme do jiného. No a tím bylo právě středisko v Ramzové. Konkrétně my jsme teda šli jako na to větší, protože fakt jako do toho malého nedíky. A ono je fakt jako velké. A musím říct, že tam byla docela zábava. Ono byla tam vlastně taková zábavná storka s lanovkou, protože tam jsou jako dvě sedačkové lanovky. Jedna je pro 4 lidi a druhá je pro 2. A vy vlastně vyjedete na stanici pro 4, potom to sjedete kousek a vlastně sjedete na tu pro 2. Můžete, nebo můžete rovnou sjet dolů, ale můžete sjet na tu pro 2 a vyjet úplně až jakože co nejvíc to jde. No, a to my jsme chtěli udělat. Reálně tam strašně foukalo, prostě úplně to bylo nehostinný ten vršek. A co se nestalo? Ta lanovka pro 2, to nechápu, to musela být nejstarší lanovka ever prostě. A tak my jako tam přijedeme, jakože, no, pojedeme prostě lanovkou, nenasedneme všechno. A myslíme si, že to je úplně jakože v pohoda, prostě všechno zvládáme. Jenže, jak jsou tam vlastně takové ty kabiny pro ty lidi, co ovládají tu lanovku, tak tam ten pán jaksi neseděl. Takže ta lanovka reálně běžela. A tak my jakože jsme si to jakože nevšimli, tak jakože OK, prostě co, nesedí tam pán, to je jedno, ne? No, ono by se nám to asi hodilo, protože co se nestalo? My se tam postavili a mysleli jsme si, že k nám normálně přijede. Ta lanovka reálně úplně přisvědčila rychle. A teďka my jsme ještě seděli tak blbě, že Zuzanku to hodilo na tu lanovku a mě to bouchlo vlastně, protože já jsem stal tak, že vlastně to nenabralo, ale prostě jenom to odhodilo. Takže to byla taková nepříjemná jízda, když jsme teda museli jet zvlášť, to bylo takové jakože, ani jednou z nás se nechtělo. Ale tak nakonec jsme teda dojeli ve zdraví a v klidu. Jinak celkově lyžování v Ramzové bylo krásné, vlastně jsme si to ozvláštili tím, že přes tu sjezdovku vedou i docela široké turistické trasy. No, takové, ono jsou to vlastně takové cesty pro turisty, ale no, oni vedou přes tu sjezdovku a tím, jak tam bylo spousta sněhu, tak on bylo nasněženo i na těch trasách. Takže následně už jsme potom vůbec nejezdili třeba po té sjezdovce velké, ale prostě jsme jezdili po těch turistických trasách. Oni byly vlastně mnohem příjemnější i z toho ohledu, že to bylo zastíněné stromy, takže tam vůbec nefoukalo. Což pro nás bylo fakt příjemné, protože na té sjezdovce to bylo hrozné, ten vichr. No a toto je vlastně tak všechno k tomu druhému dnu. No a můžeme se přejít na úterý. A to byl běžkový výlet na paprsek a smrk. Tady jsme se teda rozdělili, protože já jsem potom lyžování v Ramcové úplně neměl náladu na to jít znova lyžovat a chtěl jsem už vyzkoušet konečně běžky. Protože nevím, kdy jsem naposledy v téhle sezóně, jo, v Jeseníkách se naposledy běžkoval. Takže jsem si chtěl zaběžkovat, takže jsme teda měli takový menší okruh, že jsme vyjeli na paprsek a z paprsku na smrk. Fakt to bylo krásné. Sice na paprsku foukalo, ale fakt se mi to líbilo. Taková jakože věc, která se tam přihodila, bylo, že úplně můj telefon ty mrazy nedával. Reálně, já jsem chtěl vyfotit fotky a nahrát video pro vlog na Instagram a jak se to úplně nešlo,
Normálně jsem vyfotil jednu fotku a ten telefon úplně zamrzl. Reálně ho nešlo ani vypnout, takže já jsem ho musel normálně zapnutý. Bad display zamrzl. Bad display prostě se nehýbe nic, ani tlačítka nefungují. Do kapsy a až se zahřál, tak teprve začal reagovat, takže to nebylo úplně jako nejlepší. Ale tak přežil to a to je hlavní. No a teď se přesouváme ke čtvrtému dnu. A to byly další běžky, byla to středa, byly to běžky, kdy jsme si řekli, že půjdeme na velký Schengen. Pokud to neznáte, tak to je vlastně běžkařská trasa, která je na hranici právě s Polskem a s Českem a vlastně využíváte v ní onoho schengenského prostoru, protože vlastně putuje přes hranici tomu a zpátky a proto velký Schengen. No ale oni jsou dva právě, velký a malý. My jsme si tento rok vlastně dali oba. A jako první, protože jsme to samozřejmě my, jsme si dali ten velký. Jako upřímně, musím říct, že ten velký Schengen jako nebyl můj nápad. A já jsem byl zastánce toho, že první pojedeme ten malý, protože jsem se prostě bál, že jako velký Schengen, velkým Schengenem to přepálíme. Ono ve výsledku, když jsme se na to dívali, tak to bylo potom 27,3 km, což pro někoho může být jakože 27,3 km, však to je málo. Jako řeknu takhle, pro nás to bylo jako dost. Tohle byl potom náš flex po celý zbytek Petříkova, že jsme si ujeli trasu 27,3 km dlouho. Klidně si říkejte, co chcete, ale já jsem na tenhle výkon hrdý. Ona ta trasa byla docela příjemná. Sice tam byly trochu na začátku nepříjemné podmínky, ale potom, jak se ten člověk, jak se prostě dáte do toho běžkování, tak to je úplně zase něco jiného. A fakt se mi to hodně líbilo. Potom už ale ke konci, už jsme fakt jako vzhlíželi k tomu, kdy konečně uvidíme rozcestník, který nás zavede na cestu k apartmánu. Protože už to jako bylo trochu hodně. My jsme si jakože oba, co tam zase jeli se Zuzkou, dala takové jakože předsevzetí, nebo já asi předsevzetí bych to nenazval, ale prostě jsme si řekli, že se nebudeme dívat na kilometry, protože ono se to potom vždycky strašně táhne. Takže my jsme prostě v nevědomosti jeli podle toho, jak nám ostatní ukazovali a bylo to pro nás vlastně takovým překvapením, že jsme potom to jeli. A ty kilometry byly potom ještě větším překvapením. Ve čtvrtek jsme potom lyžovali, to nám konečně otevřeli sitovky, na které jsme chtěli původně. No a tehdy jsme si dali další výzvu. Velký Schengen už jsme měli splněný, takže teďka něco na lyže. A my jsme se teda rozhodli, že budeme lyžovat až do zavíračky toho střediska. S tím, že jsme tam byli jak v 10 a ono zavíralo ve 4. Úplně to asi jako nebylo reálné, jako když jsme to dělali zpětně. A samozřejmě se to nesplnili. Nakonec jsme si řekli, že tam budeme do 3, co jsme byli. Takže jsme se to potom spočítali a lyžovali jsme 5 hodin v kuse. Což se upřímně podepsalo na mém krku, jelikož jsem další den nemohl ležet na boku bez toho, abych si podpíral hlavu. V pátek jsme pak šli opět na běžky, a to na malý Schengen. Ten byl takový trochu trádnější, protože tehdy nebylo moc vidět, takže některé části jsme reálně jeli po slepu. Tím, že já navíc mám ještě brýle, tak mi se úplně zamlžili a ještě se mi do nich nalapal ten sníh. Takže to bylo ještě šílenější. A nejednou se mi stalo, že jsem vjel do závěje. A tak to bylo takové dobrodružné vlastně, jít tím sněhem různě vlastně v tom lese. A občas ani nevědět, kam jdeme. Naštěstí jsme ale dorazili ve zdraví. A dokonce jsme si potom řekli, že vyjdeme ještě na smrk, že nepojedeme rovnou, ale že vyjdeme ještě na smrk. Ten byl hodně nehostinný, ani jsme se tam nezastavili, tam fakt extrémně fučelo. A po cestě dolů už jsem to jakože úplně nedával. Podle mě třeba ten malý Schengen byl kvůli těm podmínkám i náročnější než velký Schengen. Přitom to bylo třeba nějakých 14 až 17 kilometrů, teďka nevím. A i přesto prostě mi přišel náročnější. A ta cesta dolů, tak ze smrku jsem úplně nedával. Jenom jsem tam málem vletěl do stromu a spadl jsem asi třikrát. Takže jsem potom
přijel jako sněhová koule. V sobotu jsme si na závěr dali lyže. To jsme měli vlastně, teďka už jsme to naštěstí nedělali tak, že se jakože zničíme, že budeme lyžovat 5 hodin v kuse, ale dělali jsme to už na pohodu, že jsme si dali třeba přestávku a potom jsme ještě šli lyžovat. Že to bylo takové jako pohodovější a už to nebylo prostě, jo, dáme v 5 hodin v kuse. Toto lyžování mě extrémně bavilo, protože to byly zrovna ty dny, kdy byly větrné výstrahy. No a my jsme tak měli příležitost vlastně sledovat extrémně náhlé změny počasí. A to fakt extrémně. Tam vlastně my jsme jeli nahoru, svítilo sluníčko, sjeli jsme. A už v tu dobu, když jsme sjeli, bylo zataženo. A nebylo skoro vidět přes ten sníh, jak fučel. Ono, ale i když svítilo sluníčko, tak samozřejmě pořád foukalo. A tím pádem jsme mohli vidět nádherné sněhové proudy, nevím, jak to nazvat, jak vlastně odnáší i sníh vlastně ze sjezdovky. Vypadalo to fakt extrémně krásně. Ten vítr byl opravdu silný, jelikož když jsme jeli dolů, když jsme jeli ze sjezdovky, tak jsme museli být opravdu sevření ve vajíčku, protože kdybychom normálně stáli, to bychom se zastavili na místě. Takže to bylo takové zábavné a opravdu velké zpestření. V neděli pak následoval odjezd, který by se nesl v takovém smutnějším duchu, přece jen se odtamtud nikomu nechtělo odjet. S tím jsme ale nemohli nic udělat a tak jsme se tedy vydali na cestu zpátky do města. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Reálně teďka nahrávám po třetí závěr. Ne úvod, ale závěr. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, TikToku či YouTube, kde jsem jako It's Glad Simon a já budu doufat, že se uvidíme na blogu, anebo se tady někdy u podcastu. Jinak se omlouvám, kdybych sněl trochu jinak, já jsem trochu vyšel ze cviku z nahrávání epizod, takže bych měl asi nahrávat jako více než jednou za měsíc, i když podcast mám furt jako takový vedlejší, jen tak pro zábavu, ale aby to i nějak znělo a nevyprávěl bych tady tak sekaně. Já vím, možná to neznělo nejlépe, doufám, že jste se to aspoň trochu užili. A tedy, uvidíme se příště. Naslyšenou.